Dobrý den, pane Nováku. Zdravím. Ano, po babičce je prodaný komplet, máme to hotový. Dobře, jste ještě chaloupku. Jo. Půl hodinky od dálnice. Jasně, 4 hodinky od Hradce. Dobře, kouknu se a něco zkusím najít. Pak se vám ozvu, jo? Jo, dobrý, děkuju, mějte se krásně, naschledanou. Chalupa v Mnichu. Jdeme se na to kouknout. To je ono. Nacházíme se v Betlémě v Mnichu a v této obci je 17 čísel popisných. Třeba místní FBI, ta bydlí tamhle dole, už mě pozorovala. A teďka se koukněme dovnitř. Vstupní chodbu nemovitosti bych zvětšil v případě, že budu rozšiřovat dispozici domů přízemí. Pokud budu rozšiřovat do podkroví, vybouráním této příčky mohu vybudovat pohodlné vstupní schodiště do podkroví. Sympatické kuchyni s jídelnou můžeme bohužel vidět vlhkost, ale i toto se dá v dnešní době velice dobře řešit. A zahrádka s ovocným sadem za domem. A tohle je vše. Přijďte se podívat.